jsme o Sandře tak trošku mluvili, když jsme tady měli Zdenka Pokorného, samozřejmě zopakuju, mají to jeho dcera. Další super. Yeah.
jsou tady s velice zajímavým designem. Jsou tady Sandra Pokorná a Jirka z Kozepa. Sandra, výborně! Sandra Pokorná, letošní vítězka dámského poháru v rámci českého mistráku. Jirka z Kozepa, samozřejmě taky vítěz dámského poháru v rámci českého mistráku.